lidi, tady jsem vám taky zapomněla říct, že mám už 2 labubu. Tohle je druh Love, tady tenhle, a ta se jmenuje Kelly. A tohle je druh Lak a ta se jmenuje Sofia. No a mám tu novou labubu a já ji půjdu teda otevřít. Jo, a ještě jsem vám zapomněla říct, jakou by jsem si přála. Mně se líbí asi úplně všechny, ale asi bych si nejvíc přála tuhle, zelenou, anebo tu modrou. No a teď to půjdu otevřít. Tady je takhle balíček. Oh my god, to je ta loyalty, myslím. Takže to je úplně... Kde je to proč ta kartička? To nemá kartičku, to je divný. No. Takže mám teda tu loyalty a ta se bude jmenovat Helly. Dejte na tohle video like, odběr a zvoneček a čau!